námi večerní sousta. A bylo, bylo jich spousta, ten malý stupírek mých hříchů. Je mé slabé vůle pomsta, po každé se strachem váhám. Co za kila dámy tatá, ten malý stupírek mých hříchů, který mi do světu mísá. Zdarec jak palec, zdravím všechny diváky televize Šlágr. Vážení milí přátelé, tentokrát budeme vařit s mým kamarádem astronomem. A víte proč? Protože já jsem od něj kdysi dávno dostal tady ten krásný dalekohled, kterým jako mám koukat na hvězdy. Ale já vůbec nevím, jak se to zprovozňuje, ani nevím, kam mám koukat, do kterého místa. A tak jsem si řekl, že by bylo hezký, kdyby mě s tím naučil dělat. A pravda, že už ten dalekohled doma mám nějakých 5 let, tak už je na čase. Vážení milí přátelé, zvu do našeho pořadu vařečka Vláďu Slezáka. Vláďa Slezák by teď někdy měl vejít. Dobrý den. Ahoj, Vláďo. Ahoj. Nazdar, nazdar. Ahoj. Čoč. Co to máš v ruce? Takovou speciální knížku, pohádkovou. Pro Elinku bude se hodit určitě, tak tady máš takový speciální dárek. Pohádky z hvězd, Vladislav Slezák, to jsi jako napsal? Tak zkusil jsem to. Ty bláho, já to musím ukázat takhle divákům. Tak ty se zdal ještě takhle na psaní knížek, pohádek, a to jsou pohádky o hvězdách, jo? A nejenom o hvězdách, o starořecké mytologii, jsou tam nejrůznější příběhy, které se právě s tou noční oblohou tak trochu potýkají. Já musím říct, že Vláďa astronom a že opravdu s ním, když jedete někam na výlet, tak se dozvíte takové věci, že je to až neskutečný. Třeba posledně jsme šli a teď jsme se dívali a tam byla taková hvězda, která takhle rychle letěla a ty říkáš, to není hvězda. To není hvězda, to je stanice, jak ano, se tomu říká. Mezinárodní kosmická stanice. Mezinárodní kosmická stanice. Říkám, jak to poznáš? No to podle rychlosti, no a jinak ona za chvilku zhasne. A jak může zhasnout? No protože ona doletí do stínu, říkal nějak, že do stínu země a zhasne. A teď koukám a jenom fuk a byla pryč. Zhasnu. A je to. A je to. Takže Láďa ví o hvězdách hrozně moc a mě to strašně baví. Prosím tě, jak s tímhletím dalekohledem mám nakládat? Tak, prosím tě, je to jednoduchý. Co je podstatný, už se to taky párkrát stalo, u dalekohledů, aby se do nich neprášilo, je vždycky takový poklop. Tohle mám vyndat? Ano. No proto jsem tam nic neviděl, to jsi mi neřek. Pak tady máme ještě jeden poklop, tam se vloží okulár, se tomu říká, to je k oku, blízko, no. Okulár. No a pak už je potřeba, tady je takový pomocný dalekohled se širokým zorným polem, tak je potřeba namířit tam, kam se chceš dívat. Začal bych třeba u měsíce. Tady a kam se koukám? Měsíce, tady vidím, dokonce, podívej. To je krásný měsíc. Je krásný to měsíc. Jsem tady nainstaloval kvůli tobě. No, tady jsem nainstaloval tenhle ten dalekohled a tenhle ten měsíc. Přesně tak. Tak třeba na takový měsíc s takovým dalekohledem se můžeš dívat. Opravdu to stojí za to. Opravdu to stojí za to. No a když bys kam se dívám? Tady jsem? No tady, tady. Tady jsem, tady. Do toho okuláru. Samozřejmě vždycky ten dalekohled to nemá, tak toto je takový malý zrcadlový dalekohled. Když je to dalekohled čočkový, to znamená, že má jenom jakoby skla, něco jako tento dalekohled, tak se toto namíříš na oblohu a toto namíříš ke svému oku. Jo, to je jenom takový dalekohled, abych si to jako narychlo podíval. Abys měl velké zorné pole, zaměřil ho, protože tady bys to hledal jako a tam bych to hledal jehlu v kupce sena, přesně. Aha. A ten okulár se vkládá sem. Ano. A ten mám někde u toho v krabici, že jo? 100%. 100% musíš dodat. Dodal jsi mi to s okulárem. Jo. Neboj se, neboj se. No tak, aby se tam neprášilo, tak já to zase zavřu zpátky. Ano. A doufám, že ne na dlouho, večer se podíváme. Hele, a já jsem taky byl jednou na nějaký hvězdárně. To je nějaká hvězdárna, kterou ty, kterou se staráš, nebo co to je zač?
Ano, zastavoval se u nás na Hvězdárně v Žebráku. To je někde u Berouna, nebo mezi Berounem a městem, které se jmenuje Rokycany, tak na půl cesty. No, Hvězdárna... u města Žebráku. Ano, ano, je vidět pěkně u dálnice. A když jdete po té dálnici, tak nejenom, že vidíte tu naši stříbrnou kopulku na tom nejbližším kopečku, ale na tom vzdálenějším kopečku vidíte ještě hrad Točník. Tak takto krásně tam ta dvojice těch staveb je vidět hezky. A to bylo úžasný, tam je teda jiný dalekohled, ne takhle malej, tam je, jak je to veliký ten dalekohled? No ten dalekohled vlastně je zhruba asi 22. největší v republice, kdybychom odečetli všechny ty, které pozorují jen odborně, tak je asi 11. největší. Průměr toho zrcadla, které je tady vzadu, je 35 cm. Ono to zase není moc, ale astronomové se tehdy inspirovali jiným dalekohledem na Mont Palomaru v Kalifornii. Mimochodem to bylo vlastně o 5 let dřív, v roce 1949, kdy tam tehdy ten dalekohled postavili a byl to až do 90. let největší dalekohled na světě. Zajímavý je tím, že má takovou jakoby podkovovitou montáž, že to nedrží jako tady, ale že je to zabaleno v takové podkovičce. Zase takový velký dalekohled, který má takovou podkovu, tak ten je na Mont Palomaru. Vím, že nějaký na Novém Zélandu, nějaký v Austrálii, pak ještě někde z těch velkých dalekohledů, pak ještě v Žebráku. Takže máme takový docela zajímavý unikát. Ponečku. A taky si pamatuju, že jsme jednou kdysi dávno spolu natáčeli nějakou pohádku. To mi taky k tomu řekni příběh. Ano, ano. Tak my jsme začali spousty pohádek, samozřejmě. Dokonce, jestli si vzpomínám, tak to byla, no, to nebyla pohádka. To byla taková zajímavá operka, kterou napsal, to možná ani diváci netuší, pan doktor Jiří Grygar. A byl to vlastně takový dárek k narozeninám. Tedy ty se znáš o sobě? Speciálně pro jeho účely. No a vlastně on byl takovým tím de facto učitelem, kdysi, pokud si vzpomínáš i ty, tak kolem 80. 90. let byl velmi úspěšný pořad, který se jmenoval Okna vesmíru do Kořán. Pamatuju. Já ho taky sledoval, ostatně jako mnoho lidí. No a samozřejmě mě to díky tomu začalo bavit. No a od té doby samozřejmě uběhla už řádka let a dnes se skutečně, jak se říká, tak trochu známe a samozřejmě spolupracujeme. To je pravda. Já si pamatuju, že ty jsi mi říkal jednou takovou historku, kdy ty jsi začínal vlastně už jako mladý kluk dělat přednášky o astronomii. Jak to bylo? To... A ty narážíš na něco, co... Paneláku doma. Ano, ano. Panelák, rodiče měli opravdu radost, protože můj pokojíček byl ve velikosti 4x4 metry. Samozřejmě, jak už to v těch panelácích bývá, museli jste vyjet do 4. patra, vystoupit tam z výtahu, zazvonit, projít takovou chodbičkou jenom do toho mého pokojíčku. No a když se vám tam potom, protože tam máte třeba významného astronoma nebo cestovatele, tak když se vám tam na té přednášce potom sejde třeba 30 lidí, někdy i více, tak počkej, rodiče nemají úplně radost, to je pravda. Řekni, kolik ti bylo let? 12 let. A ty jsi tenkrát udělal plakáty, že jako bude přednáška o astronomii, že? A přišli. A oni přišli a dokonce přišli i významní lidé. A nechápali, že tu přednášku budeš dělat ty jako 10letý nebo 12letý kluk. To je taky pravda, ale z druhé strany všechno to mělo potom svůj vývoj, začaly se pořádat takové astronomické akce, dokonce jsme půjčovali i autobusy, aby jsme tam jaksi ty návštěvníky převezli kamkoliv. Díky téhle první akci. To všechno se přesně takhle nějak vytvořilo. To je mazec. Hele, já ti položím jednu otázku, na kterou nezná nikdo odpověď. No tak. Kde ten vesmír končí? No, říká se, že je samozřejmě nekonečný v úvozovkách, no, že se nám stále neustále rozpíná. Ano. Kdysi to vzniklo jakýmsi velkým třeskem, takovou mohutnou explozí malinkatého bodu, který byl vlastně sice malinký, ale obsahoval úplně všechno, co je tady kolem nás. Přesně. Takže stále nám řídne, stále se nám zvětšuje. Samozřejmě na konec jeho hranic nedohlédneme, to je pravda, ale prostě bereme ho tak, že je nekonečný. Alespoň zatím určitě. No a co když takových těch malých peciček, která takhle bouchla v celý tenhle ten vesmír, jich je někde mrak? To je klidně možné. Od těch toho jsou kosmologové být... a ano, přemýšlí o tom, jak by to mohlo být.
Hele, tak já si myslím, že večer bychom mohli použít tenhle ten dalekohled a podívat se konečně na hvězdy. Já jsem jedině pro. Hlavně, aby bylo jasno. No hele, nejen, že máte parádní dalekohled, ale vy tam máte v tom žebráku ještě něco zvláštního. Jakej? Ano, v roce 1824, to už je víc než 190 let, skoro 200 let, tak tam dopadl meteorit. On asi takhle nějak velký. Rozpadl se na tři části. Jedna tedy je uložena v Národním muzeu v Praze, druhá by měla být ve Vídni, třetí se nenašla. Takže pořád se ještě dá najít, pořád ještě hledači pokladů mají šanci, to je jasné. No a mimochodem, my ho tam máme jako kopii, samozřejmě uloženou, a je to poblíž té hvězdárny, takže je to velice zajímavé. A mimochodem, vlastně s tím vznikl neuvěřitelný příběh, máme dokonce i noviny 200 let staré, ve kterých se o tom píše a tak dál. Ale hlavně díky tomu vlastně jsme tam pořídili i takové zařízení, které nám radarově monitoruje noční oblohu. Může být den, může být zataženo, je to jedno. A my poznáme, kdy v určité výšce nám na obloze letí nějaká věc, nějaký kámen třeba. A představ si, protože to zařízení monitoruje celou střední a jižní Evropu, že těch kamenů za den proletí tak kolem 3000 na naší hlavou. To mi může spadnout na hlavu šutr z vesmíru. Může. Vždycky, no když chodíš po venku, já už ven nejdu dneska. Ale z druhé strany většina, a to vás musím uklidnit, většina schoří v atmosféře. I když shodou okolností takový kámen třeba někdy někam dopadl, tak zejména v Americe se o tom píší doslova velké zkazky. Mm-hmm. Například někdo už měl odstavený vrak někde na zahradě, a ten vrak mu dopadl meteorit a prý to auto, které už nemělo kola, nemělo skoro nic a mělo jenom poškozenou kaputu od toho meteoritu, tak vydražili za strašně moc velkou částku, takže... Jen díky tomu meteoritu. Jenom díky tomu meteoritu. Možné je všechno. To je dobrý teda. Možné je všechno, to je vidět. Prosím tě, jak tě napadaly ty pohádky, nebo co tam je vlastně v té knížce? Tak musím říct, že vlastně první pohádka byla napsaná velmi dlouho, první odstavec asi 5 let a nic se nedělo. Já vždycky vyrážím za dětmi a děti přicházejí na naši hvězdárnu, máme tam takový pořad, který se jmenuje Hvězdárna dětem, pořád je obsazeno. No a vlastně vždycky nakonec, když řekneš dětem, tak jak se vám to líbilo, když jim řekneš, a chtěli byste vědět pohádku, jednoznačná odpověď, ano, vždycky ano, tak vlastně vznikla první pohádka, shodou okolností, až se dopsala, tak ji namluvil Karel Wagner. Pak to pokračovalo dál, protože už jedna nestačila, někteří už tu pohádku viděli samozřejmě, nebo slyšeli ze začátku, tak potom další Pavel Kožíšek, Jitka Zelenková, Otajrák a třeba Petr Rezek namluvil povídání o meteoritu, a nebo Hanka Zagorová dokonce. Já jsem jí jednou dal tady tu knížku, ona zalistovala a pak mi zavolala, jestli chceš, abych ti namluvila jednu pohádku, velmi ráda to udělám, zítra si pro mě přijeď. A skutečně to tak krásně dopadlo. Takže vznikaly audiopodoby, dokonce při té příležitosti vznikaly i samozřejmě už obrázkové záležitosti. Máme jednu úžasnou malířku Pavlu Jonákovou, která bydlí u Šáslavy a namalovala ty krásné obrázky právě. Tak to vlastně je její práce. My jsme je začali animovat a tak vznikly pohádky, které se teď na hvězdárnách, nejenom na té naší, dají vidět. No a navíc se připravuje i třeba taková verze pro planetária. No a protože si toho všimlo vydavatelství, tak samozřejmě vznikla i ta knížka. Pak přišel takový úkol, během několika měsíců dopiš zbytek, dopiš asi většinu těch pohádek, tak to se skutečně stalo. A shodou okolností inspiraci k jedné pohádce mi dala taky naše malá Kristýnka, která samozřejmě tam má vlastně spoluúčast, spoluautorství, to tak je, na jedné speciální pohádce, a jedna je dokonce vlastně s jejím jménem a na to je hrozně moc pyšná, o měsíčním mužičkovi, dokonce vždycky každé dítě, vždycky když schlédne u nás tu pohádku, tak ten měsíční kamínek, o kterém to je, tak dokonce dostane jako dárek. To je krásný. Já jsem slyšel, že ona teď začala taky zpívat, Kristýnka. Je to takové neuvěřitelné, ale jednou jsme se potkali s Lídou Nopovou. Ano. Ona říkala, tak to zkus. Dostala za úkol jednu písničku a pak říkala, jestli chceš, pojď si ke mně zaspívat. Já mám dojem, že písničku od Jakuba Smolíka taky, ne? Říkej mi táto, říkej ano. Mi táto. Ano, tak přišla, my jsme přišli do takové kavárny a nevěřili jsme svým očím, protože tam bylo narváno. Bylo tam pódium, seděla tam Lída a říkala, zpívej. A teď ona i já měl strach,
A zaspívala brilantně, od té doby zaspívala ještě jednou a vlastně mi udělala hroznou radost, protože zaspívala písničku O měsíci, který tady máš, tak možná bychom ji mohli pozvat, protože přijela se mnou. Ona bude za dveřma. No taky pozvám. Kristýnko, no čau zpěvačko, ahoj. Víš co, já tady mám takovej stupínek, zkus na něj vylíst takhle, ať chceš vidět. Tohle to dáme takhle stranou. To budeme potřebovat večer. To budeme potřebovat večer, přesně tak. A já jsem slyšel, že ty umíš zpívat a že zaspíváš nějakou písničku. Jo, zaspíváš. No tak jo. Houpající měsíc, tak jo. Houpal se měsíc na nočním nebi, houpal se měsíc, houpy, houp. Posílal dětem z hvězdiček střípky, dětem, co usnout nemohou. Houpal se měsíc na nočním nebi, jemně si broukal, houpy, houp. O hvězdách dětem vyprávěl tiše, dětem, co usnout nemohou. Houpy ty houp. To bylo parádní. Super. Láďo, tak z vesmíru se teď přesuneme tady k pánvičce. Jo, a uvaříme si, co říkáš. Jednoznačně. Musím ti teda říct, že bys mě potěšil, kdyby to bylo něco na houbách. No tady jsou houby, dívej se. No tak. To je vlastnoručně sbírané z lesa. Z Vysočiny. Krása. No ne, že jsem byl dneska na houbách, to ne, ale my to děláme tak, že ty houby nazbíráme, nakrájíme, lehce povaříme a scedíme, dáme do pytlíku a do mražáku. A pak když to vyndáš a dáš to do vomáčky, tak je to jak čerstvý. Jedna nebo druhá varianta, ta druhá je ještě sušené houby, že? Ano, ty mám taky, ale dneska jsem použil tyhle, ty jsou lepší. Dobře. No a co budeme dělat, takže tady mám vepřovou kýtu, nakrájenou na kousky, 2 kila. Nakrájel jsem je na kousky, jelikož to je 2 kila, tak jsem tam dal 2 lžíce soli a pěkně promíchal, aby to bylo tak akorát slané. Pak tady máme 2 cibule, 1 lžíce pepře, 2 lžíce cukru, 2 lžíce sypaného česneku. No ale kolik je těch hub, to já ti neřeknu. Potěžkáme. To je tak 0,5 košíku. No tak prostě takhle nějak hub, no. A to je asi všechno. Pak tady máme samozřejmě sůl na přisolení. Tady je sůl, tady je cukr. Pak do toho dáme smetanu 31% a 12% a na zahuštění tady mám trošku jíšky. A do toho potom nasypeme tyhle těstoviny, které jsou teď čerstvě uvařené a jsou na plechu z toho důvodu, aby pěkně vyvětrali a nelepily se. Takže my začneme tím, že ty tam naléješ, no to jsem ti ještě neřekl, vaříš budeš ty. Aha, dobře. Takže tam nalejem olej. Tak, kde ho máme? Nemáme. Tak, takhle je to vždycky. Tak já jdu pro olej. Ano. Dobrá. Tak, Láďo. Počkej. Už jsem dones olej. Ano. Naleješ tam, ale víš co, než to tam naleješ, tady... Já bych zapálil teda. Zapálil, přesně ano. Tak. Tak olej, podrž to. Olej dáme tady. Tamhle jsou sirky. Ano. Pustíme jen ten prostřední hořák, při já to zvednu. Při našich společných grilováních to si vždycky zapaloval ty, trošku se ano. Na to necítí. Ano, honem. Než ti to bouchne. A prostřední. Prostřední? Vem jenom prostřední, já už to tam stereč, protože jinak to bouchne. A jenom prostřední. Jo, dobrý, prostřední, dobrý. Stačí. Uf. Jenom prostřední, to stačí. No to už smrdí normálně od plynu, ty jsi to tam nechtěl dát. Já přemýšlel, který máš puštěnej, dobře. To já jsem vlastně divákům ještě neřekl. My totiž s Vláďou Slezákem
jezdíme v létě s takovým s takovým pořadem, víš? Ano. A grilujeme všude, kde se dá. Grilujeme a vaříme a jezdíme s touhle pánvičkou. Ale tu pánev zapaluješ ty vždycky. Tak? Ano, takže z toho důvodu to bylo dneska dramatický. Takhle nějak. Tak, dobrý. Takhle nějak. Teď tam vysyp tu cibulu. Ano. A mezi tím, než se nám bude dělat ta cibula a budeš míchat, tak ti budu pokládat otázky a ty můžeš pokládat otázky i mně. Tak uděláme krásnou barvu. Hele, já jsem tě viděl ve společnosti spoustu známých osobností. Ty máš, myslím, na Českém rozhlasu na Dvojce nějaký svůj pořad, vy. Ano, ano, jmenuje se to Moje hvězdy. Ne teda kvůli té astronomii, o které jsme se bavili, ale právě proto, že jsou to vlastně hvězdy, které mají rádi ty jednotliví umělci, zpěváci, interpreti a tak podobně. No a nějakou veselou příhodu s někým máš? Tak s tebou. Těch je spousta. No tak já si vzpomenu například na našeho společného kamaráda, na Jakuba Smolíka, ten tady byl nedávno. Ano. My jsme spolu natáčeli takové CDčko, kdy já jsem byl v roli moderátora, tak jako tradičně, a Jakub ten tentokrát nespíval, ale vyprávěl nejrůznější vtipy. Tak všechno proběhlo, všem se to líbilo, my jsme si ještě dali potom kávu a vyrazili jsme pěkně autem už domů. No a za první zatáčku, já jsem měl první, za první zatáčku mě zastavili policisté. Ano. A dávali mi dýchnout, jakože jestli jsem pil, pil jste, pane řidiči. Nepil samozřejmě, všechno bylo v pořádku, oni byli velice milí, všechno bez problému. Najednou se přiřítilo takové velké černé auto. Ano, on jezdí ve velkém autě, má vždycky velký auto. No, stáhlo se okýnko a tam někdo zakřičeli, jen mu dejte rychnout, vždyť je ožralej. Nekecej. To si neviděl, jakou rychlostí naskočili do auta a začali ho pronásledovat. Majáčky, mě tam nechali. Nekecej. No a pak mi asi tak 2 hodiny nebral telefon. Co děláš srandu? Jak to dopadlo? No tak, vzhledem k tomu, že byl u tebe na vaření. Tak dobře. Tak asi dobře. Musím říct, že Jakub tady byl nedávno a byla s ním velká sranda. Přijel v takovým obrovským autě a prej jenom z toho důvodu, že až se nají, aby se tam vešel. No a u tebe se vždycky vařilo dobře. Nejvíc si vzpomínám, když jsme jezdili taky třeba do kempu, protože to možná diváci neví, ale my občas tak spolu s rodinami vyrazíme do kempu. No a když začal zvařit, to bylo snídaně, svačina, oběd, svačina, večeře, noční jídlo, 1, 2, 3. No, stálo to za to. A asi nejtypičtější pro tebe jsou například takové palmy. Vzpomínáš? Jo, jo, ty už jsem dokonce, myslím, tady v prvním dílu ukazoval, jak jsme dělali palmy, klobásky. Hele, ta cibulka už se ti dělá. Já mám pěkně. Že to bude hotový. Je vidět, že prostě se vyznáš. Je třeba tak já myslím, pohrad. Že už tam dáme to maso. Super. Tak já ti ho tam takhle fouknu. Ano. To je vždycky ten nejkrásnější pohled. A teď míchej a míchej prostě, no. Musíme to maso udělat, aby bylo pěkně rozlatovat. Myslím, že jsem 2 kila vzal docela dost. Ale ty jsi přijel s rodinou, já tady mám taky celou rodinu. A vážení milí přátelé, Vláďa přijel na 2 dny, takže to je, prosím, pěkně jídlo na 2 dny. No to budeme jíst teďkom ráno, v poledne, večer. A z toho důvodu je toho tolik. Mícháš to urputně, což je dobře a hezky. A vždycky si to jako dávej z těch krajů, protože tam se to na těch krajích nedělá vůbec. Tak z těch krajů do prostředka, aby se to jako pěkně odendalo o to. A mě tady vždycky Lucinka vezme takovou super vařečku, která se to dobře jadu broní. Dobře. Tak ty si povídáš, prosím. To je zajímavý, já vždycky, když něco zapomenu, pro něco odběhnu, tak každý, kde je u téhle pánvičky, má takový pocit, že musí posluchačům honem rychle něco sdělit. Co potají? Někteří mě i pomlouvali, třeba Jakub Smolík, tak to se musel i vystřihnout. Tak vzhledem k tomu, že seš u toho střihu. On jim tam normálně Jakub vykládal, a to já jsem fakt vystřihnul, že prej jsem udělal kafe,
A on chtěl ještě jedno, tak se mu do toho logru nalil jenom vodu. A říkám, no ale tohle vypadá, a on to vypadá jak vážně, říkám, to tam nemůžu nechat. Takže, Jakube, já se ti omlouvám, že jsem to vystřih, to jsi už přehnal, hochu. Hele, tohle je taková vařečka, ano. Kterou to takhle pěkně od toho... To se hodí, to se takhle, hodí. Když se to připíká, tak to z toho dostaneš dolů, což nám se to vůbec nepřipíká. Vypadá to úžasně a doufám, že to bude i úžasně chutnat. No a když jsme u těch historek, vzpomínáš si, Jardo, na tu, jak si nás natáčel pěkně při potápění všechny. Tvoji rodinu, moji rodinu, všichni jsme se potápěli. To jsme byli, kde jsme to já byli? Já se tak těšil na ty obrázky. Ale to byly nádherný odrázky, co? Nádherný. Vážení, já jsem si koupil telefon a myslel jsem si, že když je to takový jako hodně dobrý a hodně drahý telefon, že je vodotěsný. Dokonce to někde bylo napsaný, ale asi k jiný značce, nevím, vodotěsný nebyl. A já jsem, když jsme byli spolu na dovolený, dělal obrázky tímhletím mobilem pod vodou. 2 dny jsem fotil pod vodou, filmoval a to byly krásný, vidí? Nádherný záběry. No a pak, když jsme jeli domů, ještě jsem tím telefonem volal, dokonce jsem volal ještě kamarádovi. Dokonce my jsme si volali, jak jste daleko. No. A pak najednou tma a přestal fungovat. Tak teprve poté, až byla teda tma přestal fungovat, jsem začal zjišťovat, jestli přesně tenhle typ je vodotěsnej, no a nebyl. Tak máme všechno, ale ty obrázky teda opravdu do dneška chybí. Mám dojem, že už si neriskneš. Ne. Já už si teď nebudu riskovat ani s vodotěsným, radši už pod vodu nepůjdu. Tak když jsme u těch nejrůznějších příhod, tak my jsme tady měli ty letní a napadají mě i zimní. Protože když vyrážíme občas spolu i na hory a na lyže, tak si občas Jarda samozřejmě nezapomene vzít plné auto sudů. Ježiško, to manko, to já vím, na co myslíš, už to tuším. Tak taky byla zajímavá ta dovolená, to museli jsme chodit talíři, pořád do obchodu, pořád to do obchodu. Mám na talíři furt, jak od všech, s kterýma jezdím na hory, tak se to dozvěděli i tady u nás ve vsi. A mám to pořád na talíři, takže bylo to prosím vás tak, že jeli jsme na hory na týden s velkou partou, vzal jsem 3 sudy piva, byly to 3 my, no vzal jsem prostě to chlazení, narážecí hlavu, všechno. První den jsme tam přijeli, všichni byli strašně žízniví, tak já říkám, jdu narazit sudy. Vážení milí přátelé, já jsem přivezl jinou tu hlavu na jiný sud, oni jsou 2, jedna je taková, nebo dokonce jsou 3 typy. Jedna je taková žehlička, druhý sud má zase takovej závit. Myslím, že já jsem přivezl žehličku, tady byl závit. My jsme byli žízniví, koukali jsme na ty 3 sudy, ale my jsme na ně koukali týden. Já jsem se do těch sudů nedostal. Tady to narážecí zařízení, tak to jsem taky nesehnal. Přesto, což bylo zajímavé, že vedle nás byla hospoda a měli úplně stejný typ narážecí hlavy. Ale co by měli oni, že? Ale oni to tam mají jinak. Oni říkali, já to nemám, to bych musel zavolat do pivovaru, oni by to museli přivízt. On tam pak i volal a oni řekli, jako proč a to a proč by to dělal. Přijde o kšem, že jo, dá nám narážecí hlavu a my nebudeme chodit na pivo. Takhle jsme museli chodit do hospody. No. Tak. No a ještě jedna vzpomínka, když už jde o pivo a o zážitky s tebou, tak při posledních narozeninách, takových těch kulatých, Jardo, to bylo taky veselo. Jarda mi řekl, milí přátelé, běž, já tě dojdu, běž domů, vem si klíče, klíče mi pak zapomněl dát. Musím teda říct, že mrzlo bylo tak 10 pod 0. Já se nedozvonil. Fujavice. A neřekl jsem běž domů, já si říkal, počkej ještě chvilku, já za chvilku vyrazím. Ale přeci, no, když mám narozeniny, nemůžu odejít, jo, musím odejít jako poslední. Ono se z té chvilky stala asi hodina, ne, 2, ne, no, 3 hodiny. Možná, 3 hodiny. No, 3 hodiny jsem možná přišel později. A ještě jsem mu říkal, hele, tam je taková finta, tu branku otevřeš. Tak na tu fintu v té náladě, ve který byl Láďa, nepřišel. A
stál před tou brankou a telefonoval si manželce Dádě, ano, stále, ano. Viď? A jelikož spala, tak ti neotevřel. Až asi po hodině zjistila, že ten Láďa stojí za tou brankou. Šla mu otevřít. A on tam stál s kufříkama, měl dva kufříky. V jednom měl CDčka, v druhém měl nějaký mixážní pult. A stál tam ne, že bych šel s penězma, teda ne. Ne, ne, a stál tam už jako socha, úplně rovně. On byl totiž zmrzlej a nemohl se pohnout. Tak ona ho donesla jak prkno takhle do baráku. Tam ho postavila a šla si lehnout. No, Láďa se skácel jak prkno. Trošku zima, no. Zimou a zároveň tím vším, jako co jsme vypili. Zážitkem. A v předcíni byl náš pes, Majla, a on si lehl takhle vedle té Majly a tam spal. A ty kufříky měl pořád v ruce. Ty byly totiž přimrznutý v ruce. No, Dáda zase se probudila, asi za hodinku zjistila, že si nedorazil do ložnice, a tak ho šla hledat, no a našla ho tam, jak leží, kufříky v ruce. Ale tak pak tě zbudila a pak šel teda konečně měl někdy jsem k ránu spát. Vyhřívání, takže to bylo krásné. Já mám dojem, že už budeme trošku hotoví. Já myslím, že ještě ne. Ještě ne? Že už budeme trošku hotoví. Ty máš prostě hlad, já to na tobě vidím. No. Ty se potkáváš dnes a denně s těma slavnýma hvězdama, protože s nima děláš ty rozhovory a tak dále. Potkal jsi se a znal jsi taky Karla Gotta? Musím říct, že velmi dobře. Mm-hmm. Karel byl takový opravdu zvláštní kamarád. Dokonce vždycky, když třeba bylo po českém Slavíkovi, tak mě vzal sebou do šatny a povídali jsme si velmi exkluzivně vlastně. Takové nahrávky nikdo neměl tehdy. Aha, aha. A tak podobně. Bylo to vždycky hrozně krásné, protože jsme se potkávali na Bertramce tak jednou za čtvrt roku. Mm-hmm. Vždycky jsme si moc příjemně popovídali, prostě stálo to za to. A nemáš nějakou veselou historku nebo nějaký vtípek od Karla? No tak, bylo jich opravdu hodně. Vždycky neopomněl židovské vtipy, například když mi sladil kávu cukrem sám, no. Abych to nepřehnal, ale z legrace samozřejmě. Vzpomínám, jak vyprávěl o svých turné například v Německu, kdy on vždycky vyžadoval, aby byla opravdu absolutní tma tam, kde spí, a absolutní ticho. Tak dopadlo to tak, že ho ubytovali prý v nějakém krásném zámečku, nebo hrádku někde v lese. To absolutní ticho. A pak najednou říkal, no, bylo tak někdy kolem 2 hodiny ráno a člověče, hrozně velký hluk. Tak to bylo divný, tak jsem jako vykouknul z toho pokoje a tak. Dokonce říkal, nalepil jsem si žvejkačky do uší, abych neslyšel, ale stejně to nepomáhalo. No a dovedeš si představit tu poslední hlášku toho Karla, kdy říkal, no a pak jsem ti, člověče, otevřel okna a člověče, ten les tam nebyl. Oni přes tu noc začali budovat dálnici přímo kolem toho zámečku. Nekece. Takže všechno jinak a ani tenkrát se prý nevyspal. No a když jsme u těch cest, tak si vzpomínám taky na jeden vtip, kdy dva kamarádi se potkají a jeden říká, že si koupil úžasný auto a říkal, člověče, já se s tím autem dostanu z Prahy do Brna za 1.5 hodiny a ten druhý kamarád mu na to říká, no, to je pěkný, to vůbec není špatný, tak si ho koup a tak. Potkali se za 0.5 roku a ten jeden říká, tak co, koupil jsi to auto? A ten druhý říká, ne, člověče, a proč? Já nevím, co bych dělal za 1.5 hodiny v Brně. Tak teď se omlouvám, protože sám jsem Moravák, tak se omlouvám do Brna. Ale říkal to Karel. To na moji omluvu. To je pěkný. Tak já myslím, že tam můžeme začít dávat další ingredience. Hele, normálně bych tam dal lžíci pepře, ale protože tady máme... Já přemýšlel, si tam No chtěl jsem, no, ale jelikož tady máme děti, tak tam dej tak 0.5. Ano, ano. Tak, to by mohlo stačit. Jo, dobrý.
Teď tam dáme cukr, ten tam dej všechen. Jsou to dvě lžíce. Vždycky při grilování v létě si vzpomínám. První, co udělá Jarda, tak do cibule dá cukr. Dneska máme zpoždění. Máme zpoždění. Musím říct, že jsi vykládal tak zajímavě, že jsem na to zapomněl. Takže dneska to budeme dávat přímo takhle do masa. A dá se to, jo? Dá se. Nevadí to, nevadí to. Samozřejmě ta cibulka by měla jinou konzistenci, ale bylo by to lepší normálně to tam dej celý tak. Teď to zamíchej. Ano. A budeme pokračovat dál a my vlastně teď už to půjde rychle, teď už budeme hotový tak cák, ve chvíli, kdy bude hotový to maso, tak to tam všechno je nasypem, zamícháme a je to. Dáme už tam ty houby, ať se nám povaří. Výborně. Teď tam všechny. Tak teď to začíná být pro mě to zajímavý. Ano. Háďa je prosím vás úplně ujetej na houby, takže když přijde do jakékoliv restaurace, tak vždy na jídelním lístku hledá, jestli mají něco s houbami. Je to taky? Ano, pokud nemají, tak si je stejně nechám přiobjednat. A vzpomínám si taky na jedno naše setkání. Měl jsem úžasný nápad. Ty jsi totiž dovezl hromady plechovek. Tak jsem si říkal, no to bude krásný vyfotit se s takovou obrovskou hromadou plechovek. To si pamatuju, no a pak lidi psali, že vaříme z konzerv. Ale to bylo není jenom to pravda. Fazole a rajský protlak, který jsem dával do jídla, který jsme tam uvařili. Jsme vařili pro 100-150 lidí, tak to nebylo, to bylo nic, že jo. A pánev je vždycky vrchovatá. No ale ta fotka, kterou jsem potom dal na Facebook, mě pronásledovala dlouho, no. Láďa vystavěl takhle do výšky a říká, vypoď, uděláme fotku, vyfotíš se u toho. A už to šlo po Facebooku, no jo, ten vaří z konzerv, to nebude k jídlu. No a nejdivnější ingredience, které si přidal, tak to musím říct, že byly například čokoláda. To už jsem tady dával taky, no. Já dávám i kakao třeba do nějakých omáček, takovýhle věci. Dneska tam nebudu dávat ani kakao, ani to, ale víš, co uděláme, podlejem to trošku vodou. A vzhledem k tomu, že to tady nemám, tak zase odejdu. Můžeš jim tady něco pěkného nalát. No tak za normální okolností, Jarda, v žádném případě nepodlejvá vodou, jo? Co já vím, tak jeho pokrmy jsou vždycky na pivě. Pomluval jsi mě, ješ. Já myslel, že doneseš pivo. Ty, ale my jsme si měli dát pivo. Člověče, Jakub Smolík, který vykládal, že jsem strašně lakomej, že se mu nic nedal. Přitom on říkal, já nic nechci, ale já jsem autem. A říkal, normální kuchař přeci otevře víno a dáme si spolu víno, jo. Má takový ten humor, který mám rád, jakože, no, že si z tebe dělá srandu, no. Což mě vůbec nevadí. Tak si všimni teďkom, jak jsme tam dali tu vodu. Jak ty nápeky, tomu se říkají nápeky. Jak se do toho dostanou a dostane to tu správnou chuť. Přesně tak, nápek musí být. No už jsem se něco naučil. Mým dalším kuchařem byl Jarda Sapík, musím říct, taky jsme spolu častokrát vařívali a vaříme občas někde na pódiu. Mimochodem, že tě přerušu, Jarda Sapík slíbil návštěvu do tohoto pořadu. No, tak jsem zvědavej. Jardo, jestli mě slyšíš, výborný. Tak jsem zvědavej a já pro tebe dojedu. Jo, Jarda je úžasný kuchař. Vlastně řekl bych jeden z nejlepších v Česku, protože v první řadě vedl národní tým český kuchařů na mistrovství. A myslím, že když přijel Papež, tak volali Jardovi, aby vařil. Hele, dáme tam 3 tavené sýry. Tak to jsem v životě neskoušel, se přiznám. Ty jsi vždycky vařil s pomazánkovým máslem. To už jsem vařil taky posledně, taky jsem dával pomazánkový máslo. Vážení, to byste neřekli, co takové pomazánkové máslo v takové omáčce udělá za parádu. A já to rád dávám takhle občas do nějakých omáček, ale jenom tam, kde se to hodí, no. Teď tady máme 3 smetany. Zvolil jsem 2 smetany 31% a 1 smetanu 12%, tak já to tam takhle šupnu. Nebude to teda úplná dietka. Míchej. Proč tavený sýr? On tomu dá takovou chuť s tou smetanou.
zhoustne to malinko, nebudeme to muset trošku zahušťovat. Možná ani tentokrát jíšku nepoužiju, uvidíme. No a dáme lžíci česneku, sypaného. Aha. Nemáš nějakou historku, než to umícháme? Tak to mám. Jakou? Poblíž bylo fotbalové hřiště, tak jo, to si pamatuju. Tak já tě nahodil a nechám to na tobě. To bylo, prosím vás, pěkně někdy ve 2 hodiny ráno, kdy jsme byli opravdu už takový hodně společensky unavený. A šli jsme se s Láďou jen tak, jak jsme si povídali o těch hvězdách, tak jsme šli takhle po tom fotbalovém hřišti někam a vykládali jsme si o těch hvězdách. Ještě tak jednou ti něco budu ukazovat na té noční obloze. A oba na nás přišlo, jako, že se potřebujeme vyčůrat. No a tak jsme tam tak stáli, povídali si. Oba jsme vykonávali tu potřebu. Problém je v tom, mě to trvá díl, což si Láďa neuvědomil. A už jako byl v pohodě a takhle jsme se bavili a on přestoupil takhle přede mě a začal mi něco vykládat. No, ukazoval jsem ti něco zajímavého. Ukazoval mi něco na těch hvězdách, ale on si neuvědomil, že já jsem ještě nepřestal. Já jsem si to taky neuvědomil. Napadlo by vás to. A on pak kouká na ty nohy, říká, ty, já je mám úplně mokrý. No, boty tam zůstaly. Boty teprve zahodil někde potom. Dáme tam teď ty nudle. Zamícháš a jsme hotoví. Jdem na to. No, čověče, jsme hotoví. Dobrá zpráva. Trošku ještě, ty už máš velký hlad, takže no jo, já si no myslím, jo, že tobě to bude chutnat, i kdyby to chuti nebylo. Tak mě to hlavně bude chutnat, protože jsou tam ty houby. No, tak doufám, že je tam někde najdeš. Tak. Úprava receptu, milí přátelé, pro vás. Víc hub. Víc hub. Musíte dvakrát, ale vzhledem k tomu, jaká byla letošní sezóna. Tak by to šlo. Tak by to mělo jít. Dneska jsme jížku ani nepotřebovali a to právě udělá ten sýr. Tak pěkně zahustí. Nádhera. Takže můžu ti nabrat, jo? Zatím jenom tak trošku. Kdyby náhodou, jo. A hlavně ta houba. Je tam. Je tam. Krásně to voní. Úžasný. Já myslím, že no tak to nemá chybu. Díky bohu, teda díky tomu, že jsi měl hlad, tak to je jedna věc a druhá věc. Zkus říct, že to není dobrý, vej, když to tady sám uvařil. Diváci to vždycky poznáte, jestli chutná mým hostům podle toho, jak jim řeknu ochutnej. A dívejte se, jak to do sebe láduje. Jednáka. Už ode mě nic neuslyšíte. Co říkal Joška Kolář. Teď od téhle chvíli už nic neříká. Už jenom jim. Vážení milí diváci, televize Šlágr, to byl Vláďa Slezák. Známá to osobnost. A jak vidíte, tak už umí vařit tady tohleto. A Lajarda hypochondr. Ale počkej, ještě jsme tomu nedali jméno. Hvězdné, ty vlastně jsi o těch hvězdách, tak hvězdné vepřové na houbách. Na houbách, to je důležitý. Na houbách, to je důležitý. Mějte se krásně a zase za týden. Ahoj. Mějte se.